Dnes je první adventní neděle a já se bavím tím, že začínám vyrábět vánoční perníkové ozdoby. Takže já vám prozradím moje těsto na trvanlivé vánoční ozdoby. Takže je to 17 deka medu, ale to prozradím, že dělám pampeliškový med, protože tyto ozdoby se nejedí, tak je to škoda normální med, půl kila hladké mouky, 8 deka hery, 2 lžíce kaká, 2 vejce, malá lžička sody, lžíce perníkového koření a 14 deka práškového cukru. Všechno dám dohromady a udělám tuhé perníkové těsto. Tak suroviny všechny smícháme dohromady, trošku prohněteme, ale než z nich bude to hladké těsto, i když velmi tuhé, tak to bude chvilku trvat. Musíme to vysypat na vál a všechno dohromady důkladně propracovat a spojit. Až je těsto krásně lesklé, tak si dáme kousek mezi dvě špejle, aby výška těsta byla stejná, a vyválíme. Na špejli rozvaluju jemnější kousky, jako třeba hvězdičky nebo polokoule, které potom spojím a je z nich vánoční ozdoba. Tyto velké tvary ty rozvaluju tak na půl centimetru. No a upečené na 120 stupňů asi 10 minut v troubě vyndám a potřu bílkem. Jak začne těsto na formičkách chladnout, tak ho vyklopím. Upečené těsto necháme 24 hodin odpočinout, aby se nám z něho neloupala poleva. A potom, pokud chceme rovné linie, aby jsme se trefili a měli jsme to pěkné, tak si je můžeme naznačit takhle párátkem nebo jehlou. Protože na ty čáry potom budeme malovat, tak nebudou vidět. No a potom královskou polevou nebo polevou z bílku si vytvoříme linie, které potom budeme vyplňovat řidší polevou, aby jsme to měli krásně zdobené a aby to bylo bílé. Můžeme teda používat i barevné polevy, ale já teda mám na Vánoce a Advent ráda bílou. Když chceme, aby nám pěkně ozdoby seděly a oni se nám náhodou takhle trošku kývou, tak je prostě jenom, když se ostrouhneme na struhadle a potom přilepíme polevou. No a na těch prvních ozdobách už se nám nemůže stát, že by se kývaly, tak je můžeme začít zdobit. No a potom malinko řidčí polevou děláme právě tady tyhle ty bílé ozdoby a nebo si můžeme takhle vytřít ty hvězdičky, které potom budeme lepit nahoru. Používám štětce,
Podle toho, jaké ozdoby chci dělat, nebo jestli chci malovat na to, můžu i barevně malovat. Na svíce nemusí být jenom bílý, takže používám různé štětce i tenoučké. Máme tady. No, takže tohle to potom přijde takhle nahoru. No a tady, jak jsme si vytvořili tu linii, tak nanášíme polevu tak, aby nám nestíkala. Musíme se snažit pracovat rychle, protože ona zasychá. Tak aby jsme to měli rovnoměrně rozetřeno, tak ji musíme nanášet rychle, aby se nám spojovala. Přilepíme mističky na svíčku. No, můžeme si začít zdobit korálkama konečky. Opatrně, ještě to není úplně přituhlé. Tak přeji všem krásný a pohodový advent a kouzelné a spokojené Vánoce. Ahoj!